Petře, druhou polovinu základní části jste začali porážkou, první v sezóně v Lovosicích, tak kde byly ty příčiny těsné prohry? Tak my jsme věděli asi, že sérii neporazitelnosti neudržíme až do konce základní části, jo, že to přišlo, je důležité, že to přišlo venku. Domácí zápasy nebudeme chtít prohrávat, takže budeme chtít navázat na tu sérii. Může i tahle prohra být v něčem poučením nebo dobrou zprávou pro tým? Ne, tak určitě jako každá porážka, z každé porážky je možný se poučit, takže my budeme chtít najít nějaké ty chyby naše a poučit se z nich. Jak probíhal a probíhá ten váš návrat po zranění? Tak já jsem rád, že se můžu zapojit konečně a vesměs zapojuju se v plném rozpoložení, co můžu. Se dá říct, že to je Petr Winkelhofer v mistrovské formě? To určitě ne, ale jsem rád, že už mám na tom hřišti jako větší prostor třeba, že už můžu i na to hřiště. Je poznat, že chybí ta zápasová praxe, protože to se asi jinak dohnat nedá? Tak je to vlastně rok od té doby, co ne, jsem se zranil, takže ta zápasová praxe je obrovský znát, že není. Konec sezóny teď bude dost náročný, jsem koukal, že vás čeká ještě hodně zápasů do Vánoc, jak na tohle se díváš a jak jste na to připraveni? Tak my nemáme vlastně, ubyl nám český pohár, evropský poháry, takže už máme, se můžeme soustředit jenom na českou ligu. Takže si rád, že budete hodně hrát. Jo, tak jako já ty zápasy potřebuju, abych nabral zase nějakou tu herní praxi a jsem rád, že budu zápasy. V neděli přijede do Plzně Nové Veselí, aktuálně 9. tým tabulky, ale tým, který bojuje o playoff, tak jaký zápas se dá očekávat? Tak ve finále jakoby ta česká liga je, nelze podcenit vlastně nikoho, takže my určitě se budeme muset soustředit na náš vlastní výkon a do toho jít s maximální soustředěním a chtít zvládnout ten zápas před domácím publikem. Oni se herně zvedají, tuším, že posledních 5 zápasů neprohráli. Vnímáš i tohle, že třeba budou těžší, než když jste hráli tam u nich? Tak zase u nich se hrálo u nich a teď se hraje u nás doma, takže já si myslím, že ta forma jako jejich samozřejmě do toho nějakým způsobem promluví, ale my hrajeme doma a budeme si to chtít pohlídat určitě.